Josef Špaček. Já jsem na začátku schválně řekl jen tak Josef Špaček. Dámy a pánové, možná to spletu, zkusím to říct správně, já mám něco po vás správně říkat. Asi testu hranici reálo. Zajímavá zkušenost. Ale... Josef Špaček, nejmladší mistr prvních houslí České filharmonie. Jo, to bylo docela blízko, ale ne úplně. A jak je to? Koncertní mistr se říká. Musím říct koncertní mistr. No, nejmladší ale koncertní mistr. Teď už je to v podstatě, teď je to taková, teď je to otázka, kdo je nejmladší, protože Česká filharmonie má teď novýho koncertního mistra, violončel. A ten vlastně nastupoval úplně ve stejném věku jako já, takže... No a měli bychom vysvětlit, že pan Špaček je skutečně světová hvězda, absolvent vynikající školy, houslové školy z Filadelfie, že jo? Nebo školy houslí ve Filadelfii. A koncertuje všude po světě a my jsme rádi, že je v České filharmonii. Ale na druhou stranu, já, protože se v tom tak nevyznám, tak jsem šťastný, že jste sem přišel. Mimo jiné teďko taky vy jste se účastnil té náročné soutěže, jak jsem se dočet, která je, to je soutěž Královny Alžběty, nebo jak se to jmenuje? No. Královny Alžběty, ale je to v Bruselu, nebo kde ne? Bruselu, ano. Bruselu, kde jste soutěžil asi mezi 400 uchazečema a vy jste byl mezi 12 finalistama, takže prej jste laureátem taky, když jste byl mezi posledními 12. Já to tady vysvětluji lidem, co nedělají housle jako my, aby věděli vůbec, koho tu máme. Ale hrozně rád jsem, že jste přišel, protože já se v tom nikdy nevyznal a doufám, že mi to vysvětlíte. První housle tomu rozumím. První housle je ten, co hraje první housle. Ano. Řekl jsem to dobře? Ano, ale je nás tam, to je celá skupina prvních houslí. To je skupina prvních houslí, kterých je kolik? 4, 5? Bývá nás 7? Nebo 8 pultů, to znamená, že 14 a 16 lidí. 16 půlka orchestru jsou první housle? Já bych řekl, že my jsme určitě nejpočetnější skupina v orchestru, protože... No ne, znáte to pořekadlo, on chce hrát první housle, to je kolektivní člověk, teda. Ano. No, ono to vznikalo tak, že vlastně první housle byly tím nejdůležitějším hlasem toho orchestru. Vlastně v době baroka, klasicismu, housle hrály převážně většinu těch melodií. Ano, ano. Takže proto se říká hrát první housle. No, ale je vás tolik, je tam teda někdo první z těch prvních houslí? Je tam vedoucí té skupiny a vedoucí skupiny prvních houslí je koncertní mistr. A to jsem já. A už jsem to z vás vypáčil právě. Koncertní mistr. Jak se stanu koncertním mistrem? Tak v hudbě to nechodí tak jako v jiných společnostech nebo firmách. Na tu pozici se musí vyhrát konkurs. A je jedno, jak je člověk starý nebo co má za sebou, tam čistě je to založený na tom, jak zahraje na tom konkurze. Takže to je ten rozhodující faktor. Mě to zajímá, protože oni jsou tam trošku jako nevyrovnaný, ty pozice. Ty housle jsou privilegovaný jako nositel melodie a no, jako tak exponovaný nástroj, že? A takový ty flétny a tohle chudáci, co ty? No tak ty foukají vždycky, já nevidím, jak jsou grogy, hele, a nikdo si jich nevšímá. Co se týká počtu not, tak je to v podstatě, to nikdy nemůže být fair, protože smyčce vždycky hrajou víc, než třeba bicí nebo žestě. No bicí, o tom se ani nebudu bavit, ale... No to práskne, kdy chce, ne? Nebo nemůžu říkat bicí, měl bych říkat správně perkuse, aby kolegové perkuse mě neukamenovali. No. Ne, ale no, a to, myslíte, že se zohledně počet not? Jo? Já ne, myslím, to se vůbec nezohledňuje. My každý je zaměstnanec na plný úvazek.
A samozřejmě to někdy může vyvolat určitý jako neschody v orchestru, když samozřejmě, když v smyčce vidí, že tam někdo hraje triangle třeba. No ne, tak. Ale... Jako vy tam dřete a on... Teď ještě tam úplně... A čte si. A zas ten trianglista musí hrozný život. No, ten přijde, hned bych šel tak jako stranou někam. Samozřejmě ten argument je jejich je vždycky takový, že oni jsou vlastně hráči solových nástrojů. Když to nás je ve skupině 16 lidí, když to někdo, je pravda, když ano, přesně tak, když se u nás někdo splete, tak to vlastně nemá šanci nikdo poznat. A no. Když se splete triangle, tak je to slyšet. Tympán taky, že? Tympán samozřejmě taky. Taky. Ten už pak musí přijít do sola rovnou. Ale takže, měli lidi pocit, že to je exhibice. Takže vlastně, dejme tomu, že oni jsou v podstatě pod větším tlakem, takže tím vlastně se to kompenzuje. A takže by spory za beat podle mě neměly být. No a teď ty housle, kolem toho vždycky je. Tak vy tady máte třeba ty svoje housle, tak co to je za housle? Tak to je francouzský nástroj tohle, no. Který byl vyroben v roce 1855. A jak to víte? To je odhad. Odhad. Ten autor, co to vyrobil, ten Jean-Baptiste Vion, tak on... Jak víte, že to vyrobil Jean-Baptiste? Protože tam už je cedulka. Vevnitř. Aha. A on, protože on nepsal data, tak on psal číslice, on si to jako číslovat ty housle, takže tam je vepsaný tuškou číslo. Mm-hmm. Tohle jsou kolikátky? Já se musím přiznat, že si to nepamatuju, ale můžu se tam podívat. Jo. No ne, ale takže, jak vy vyberete ty housle, že jste si řekl tyhle? No, to bylo taky náhoda, já jsem... Vy to tak zložerně s tím hážete, já jsem zháněl housle. Moje jsou nějaký laciný tyhle, ty nebo co? No, s tím takhle žonglu, tak mě půjčte teda, jestli jsou nějaký levňoučky. Leta praxe, že jo? Jo. No ne, tak něco stály asi takovýhle housle, ne? No, samozřejmě je to velmi drahý cený nástroj, já jsem si ho vybral za 3 minuty. Po tom, co jsem na to hrál poprvé. Protože strašně se mě to líbilo a myslím, že ten zvuk byl krásný a neváhal jsem. A vy jste si zkoušel různý housle? Já jsem zkoušel různý housle a musím říct, že jsem tyhle ty housle našel zrovna, když jsem zkoušel Stradivárky k tomu. Takže jsem měl porovnání opravdu s těma nejlepšíma, nejdražšíma houslema a musím říct, že jako tohle bylo tak, mně to přišlo tak stejně dobrý, jako. Pozor, ty Stradivárky, tam je to jako finančně nepříjemný, ne? No to jo, no, to se... Co? Kolik stojí takový Stradivárky? No, já bych řekl, že začínají tak na kolem 3 milionů dolarů, takže asi 60 milionů korun. Představa, že to dám za housle, to mě úplně omejvají. 59, 60. Děkuju! Já mám tohle doma. Zatímco tyhle, tak řádově nemyslím přesně, plus, minus. Kdybych si chtěl tady od toho kolegy vašeho koupit třeba nižší číslo. Čím starší, tím lepší, ne? No, čím starší, tím v podstatě... Teda pokud tomu nechybějí koulíky nebo nějaký tyhle... Jako podle jména a podle stáří se nejvíc hodnotí Čí? Ten... No a tak kdybych chtěl tohle něco koupit klukovi, aby se učil? Tak myslím, že housle tohohle autora se pohybují mezi 2 až 5 miliony. Ale tak prosím vás. Takže kluk na housle hrát nebude, no. Co jako... Mezi 2 až 5 miliony, jo. No to záleží... Čili 2 miliony bez strun a 5 se strunama. Ale tam záleží na to... Jsou tam 4, to je 1 milion. Mála. Záleží, jaký je to období. Když třeba ten nástroj... A vy tady je... s tím šudláte, hele, tohle. To se o ně nebojíte? No ten nástroj je... cený, protože je to kopie slavných italských houslí od Guarneriho del Gesù.
Znamená, že to, vlastně tady ten Vion, který dělal tyhle ty kopie těch Del Jazzů, tak to je vlastně ten jeho nejcennější model. Aha. No a já jsem si tady, zrovna tady udělal škrabanec předevčírem na to. A jste takovej rozesmátej z toho. Ne. A to se stane, to se prostě stává. A kde jste to škrábnul? Tady takhle. No ne, ale jako kde? Co jste dělal? Já jsem cvičil pizzicato. A držel jsem takhle smyčec v ruce a takhle, jak vám to mohl ukázat, takhle jsem ho držel a takhle jsem hrál. No. A jednou to, jak to takhle, to hrábnutíčko. Jak to hrábnutíčko, tak takhle mě žabka, což je tohleto na tom smyčci, tak jsem do toho takhle. Mohl zavadě. A proč nemáte doma na cvičení nějaký domácí? Jaký manchesterový housle, no, ono, každý housle mají trošku nepatrně jinou menzuru nebo jiný zvuk a proto je dobrý vždycky cvičit na ten nástroj, na který pak... Víte, co bych udělal, kdybych tam také drahý housle, tak je nám do futrálu zavřu a nikdy na ně hrát nebudu. Abych si je nezničil. To, co no, bych ukazoval ale... návštěvám, kdybych si je zničil. A takhle to dělá mnoho, řekl bych, mnoho... investorů do nástrojů, kteří si koupí třeba stadivárky za několik milionů a pak si je doma zamče do vitríny a nikdo na to nehraje. Ale to my muzikanti jsme velmi proti tomu, protože to je hrozná škoda. Je, že ty, že ten nástroj nefunguje. By nám to aspoň třeba půjčili nebo tak. No, no tak to jste taky dobrý, no a... Půjč nám ty stradiváry, ty lachoto. A večer pizzicato. Hala. A víte, co mě hrozně těší, že jste ale u České filharmonie. Po tom, co jste takovej světoobčan a studoval jste ve Spojených státech a vystupoval všude, tak se mně líbí, že, protože si myslím, že teda ona je asi docela dobrá, ta filharmonie, když je to dobrý těleso i pro vás. Filharmonie patří k těm nejlepším světovým orchestrům a já jsem rád, že tam můžu hrát. Jo, to, ne, tak já jsem si právě říkal, že to je výborná vizitka, když takový mladý, nadějný a ohromně talentovaný člověk zůstane v naší filharmonii. Ale já mám takovou prosbu, pane Špačku, že se to nepatří, že vy jako koncertní mistr dvakrát máte při houslích stát a tak. A my tady děláme takový nový pokus, už pan Margita tady zpíval z gauče operu, operní áry. A my chceme vydat CDčko Hudba z gauče. A mě hrozně zajímá tahle ta jistá nezdvořilost, ale zase na druhou stranu je to takový pokus o zvláštní popularizaci. Jestli byste neskusil zahrát v sedě na gauči takhle. Jo, tak jo. Zkusíme to, světová premiéra. A co nám teda dáte, mistře? Dlouho jsem vybíral. Jste hodnej. Bude to sonáta pro solový housle od Sergeje Prokofjeva, poslední část, která se jmenuje Con Brio. Con Brio. To znamená s jiskrou. Počkejte, já to patřičně uvedu. Josef Špaček, Con Brio.
Krásný. Jenom jsem se chtěl zeptat, pane Špačku, mně se to ještě nikdy nestalo, jak jste na začátku dělal ten, a pak jsme se tak uklonili oba. Teda já se uklonil, protože vy jste se uklonil. Ale já to vzal jako, že to je jako, když mi dáváte ochutnat víno. Jestli to může být, jako. Nebo co to bylo to, jak jste udělal pim, a teď jste na mě a já udělal, jo, můžeme. Já to bral jako, že tyhle jste mi vyhovujou, vy taky. To přirovnání k tomu vínu, to se mně moc líbí, no. Ne, tak a co to je? Že, hlavně, že no na mě to nikdo nikdy neudělal nikde. Přišel na koncert a tam hosty s tou, můžu? To mě bavilo udělat, jo, hrát. Ne, a co to je? Co to je kontrola ladění, jestli ty struny, jestli se... Vy jste ode mě chtěl schvalovačku, jestli je to... Jsem rád, že se mám to odkryl. Josef Špaček. Máte tam?